OK, lidi, omlouvám se, to bude rozdělené na dvě části, ale bohužel máme menší problém. Přišla mi zásilka, musel jsem to vyzvednout a omylem jsem vypl záznam, takže se moc omlouvám. Tak kde jsme to skončili, astrofyzikou, jo, už si vzpomínám. Takže dál máme tady hangar, jak jsem říkal, že si stavíte lodě. Já jsem si, ano, jo, ještě se zapojím, na začátku si vybíráte třídy, jakou chcete být. Já jsem si byl průzkumníka, což je dobré na začátek, protože máte o 25% kratší dobu výzkumu, celou dobu, vyšší zisk na úspěšných expedicích. Prostě tady to přečtete a dostanete takovouhle loď. A teďka jsem zjistil, že ten generál má opravdu, když chcete útočit na někoho, tak má extrémně dobrou tu loď, kterou já bohužel už nikdy nezískanu. Ale je extrémně dobrá, no. Jako na útok se jí žádná jiná loď nevyrovná, kromě hvězdy smrti, no. Což je vlastně takový zestával Death Star. Pomalý, ale zničí to planetu. Takže obrovská energie. Teďka se snažím postavit bitevní křižník, abych odolával lépe útokům. Jak se můžete kouknout, tak Právě jsme dali ten hyperprostorový pol na pětku. Tím splním další podmínku, aby ho mohl mít. Pak ještě vylepším jednou hangar a laser. Zatím moje nejsilnější loď, kterou můžu stavit, je bitevní loď. Takže si o ní můžete přečíst. Něco? Já jsem mám to nebudu číst, ale mě bojí dneska kruku, takže ne, že mě bojí kruku, ale já ještě dneska musím zešit něco online, něco zešit prostě přes počítač a tam budu muset hodně mluvit, tak to omlouvám. Kolonizační loď, vlastně tím putujete, velký transport, tím se vážíte 20 000, myslím, jednotek z planety na planetu. Dokonce 31, no. 25 je základní a 6 je bonus. A pak máte ten bonus, no. Recyklát, tím se vlastně, to vám můžu tady ukázat, tím si to pošlete na nějaké pole toho sega, vyčistíte to. Co dneska mám? A jo, obrana. Obrana jsou tady to ty základní raketomet, slabý laser, silný laser. Gaussovka, no, to je extrémně dobrá věc. Pokud nemáte plazmové věže, tak Gaussovka, no, je opravdu silná věc, která dokáže rozmrdat, která dokáže zničit skoro všechno. Pak máte štíty, tím se chráníte, antibalistické rakety, tím se chráníte proti totým hajzům, které vlastně zničíte nepřátelé, protože když nemáte rakety, tak je to úplná, tak mu zničíte prakticky celý obranný systém jeho. Pokud nemá štíty, samozřejmě, no. Plazmová věž, no. To je masakr, ta plazmová věž, no. Co dneska dáme? Tak dneska dáme postavit ještě bitevní loď. Dáme postavit dvě bitevní lodě. Pak na každý planetě je to vlastně stejný, akorát každá planeta vypadá trošku jinak. Jdete se podívat, toto je víc zelená. To záleží fakt na štěstí, jakou planetu dostanete a nikdy nevíte. Blbý je, že dokud nevyzkoumáte, kde to je, tady toto. Tak dokud nevyzkoumáte tady toto, tu intergalaktickou výzkumnou síť, tak na všech planetách, ať máte kolik chcete planet, tak můžete zkoumat jenom jednu věc. Což je na hovno, protože navíc toto je strašná mrtka, jako na výzkum, takže budu mi, že co tady dáme, něco tady dáme, ať to neprotahuju moc, vylepšíme sklady, dáme tady nějakou obranu, tady mám dokonce 22 těch gausových kanonů. Jo, to jsem neukázal, ukázal jsem vám to, myslím, ne, ten Gaussův kanon. Nemá ty Gaussův kanon,
když tak to stopněte. Tady máte jontový kanon, vlastně to jim zničí štíty většinou, takže to se vyplatí, když to má úplně s sebou. Těžký. Laser, no. Na téhle planetě mám trošku sapči, takže tady si dám, nevím, 10. To asi bude málo. No, 9, no. Hoďak. To ta planeta vypadá příjemně, řekněte si podle obrazu. Je to příjemná planeta, určitě byste tady chtěli říct, ale teplota 64 stupňů to může dosáhnout. Co jsem zkoumal, tak lidský život na téhle planetě nemůže přežít. Takže nevím, jak to ty moji lidi dělají tady na téhle planetě, asi když je tak velký vědo, tak nebyli zajou. Hlavně nejdůležitější, to jsem chtěl ukázat, vlastně ten měsíc, jak vznikl ta bitva, no. A poslední planeta, tak kolik byste si řekli, že ta planeta má stupňů? Kuně, už jste to viděli, do Pekinka, no. To byste neřekli po této obrázku, cože tam je 59 stupňů, když se kouknete na to, kdy tohle. Tady myslím, to je mé nejnovější kolonie, tady jsem ještě nestihl postavit vůbec nic. Jo, no, malý štít si tady postavím před váma, jsem vám ještě neukázal, co dělá malý štít. A velký štít jsem vám ještě neukázal. Jo. To bude asi všechno pro dnešní čas. Jenom taková rychlá ukázka. Nevím, jestli se vám to bude líbit, jestli to dosáhne 100 shlédnutí. Tak udělám další čas, kde bych vám ukázal kolonizaci planet. A bitvu proti někomu bych našel. A to bude asi všechno pro dnešek, tak díky lidi za sledování, přeji hezký den nebo večer, záleží, když se na to díváte, a určitě se dívejte i příště, zatím nazdar.